Kniha se zabývá ideálem a realitou tzv. společnosti vzdělání. V širokém historickém záběru a v celoevropském kontextu zkoumá proměny, jimiž prošla škola a vzdělávání v průběhu 20. století. Na tomto teoretickém půdorysu provádí empirický výzkum české populace ve vztahu k požadavkům na trhu práce. Zabývá se mimo jiné otázkou významu sítí neformálních kontaktů a známostí při uplatnění se na něm. Dále se zabývá problémem vnitřní diferenciace vysokoškolsky vzdělaných lidí v České republice z hlediska jejich objektivní úspěšnosti i z hlediska jejich subjektivního ocenění vlastní pozice a perspektiv na trhu práce. Závěrem se autoři zabývají otázkou, nakolik se dnes u nás rýsují obrysy dvourychlostní společnosti vzdělání. K čemu sloužilo vzdělání dříve a k čemu slouží dnes? Získáváme ve škole správné vědění nebo správné známosti? Proč přetrvávají nerovnosti v přístupu ke vzdělání? K čemu také vede demokratizace školství? Stává se vzdělání vynucenou strategií? Nakolik spolehlivě vzdělání pojišťuje? Přináší vzdělání ženám rovnost s muži? Nakolik a koho vzdělání sociálně povznáší? Kolik je u nás překvalifikovaných vysokoškoláků? Jak si u nás lidé hledají práci? Jsme na cestě ke dvourychlostní společnosti vzdělání? Mění se škola ve školní družinu? Část devátá Šest dva Nakolik vzdělání sociálně povznáší? K samotným základům koncepce vzdělanostní společnosti patří předpoklad, podle něhož vzdělání své nositele sociálně zvýhodňuje. Umožňuje jim získat ve společnosti lepší postavení, než jaké mohou očekávat lidé, kterým vzdělání příslušné výše chybí. Někdy je tento předpoklad vyjádřen zkráceně konstatováním, že vysokoškolsky vzdělaní lidé se ve vzdělanostní společnosti řadí do A týmu úspěšných, zatímco pro lidi bez vzdělání zůstává pouze místo v B týmu těch méně úspěšných. Abychom zjistili, zda vůbec a do jaké míry je tento předpoklad splněn u nás, musíme napřed objasnit, co přesně znamená obrat sociálně povznášet. Zopakujme přitom přístup Dibeta a Martučeliho a budeme v našich podmínkách zkoumat, jak se lidé s různou výší vzdělání liší ohledně jistoty pracovního místa, výše příjmů a stupně autonomie v práci. Jistotu práce budeme měřit pomocí míry nezaměstnanosti v dané vzdělanostní kategorii, výši příjmů pomocí průměrné mzdy, a stupeň autonomie pracovníka v kategoriích řídícího či naopak podřízeného postavení v zaměstnání. Míru autonomie v práci pro zjednodušení chápeme pouze v relaci vysoká-nízká, aniž bychom ji nějak jemněji odstupňovali. Vysokou míru autonomie přiřazujeme kategoriím ředitel firmy, odborný zaměstnanec-specialista, podnikatel, soukromý zemědělec. Nízkou mírou autonomie se vyznačují kategorie zaměstnanec střední třídy, mistr, předák, kvalifikovaný dělník, polokvalifikovaný dělník a nekvalifikovaný dělník. Zmíněné tři rozměry, které přejímáme od francouzských sociologů, nám určují objektivní status práce. Kromě toho se pokusíme rekonstruovat také subjektivní status práce, tedy to, jak je dané pracovní umístění vnímáno samotnými dotazovanými? S využitím příslušných otázek z našeho dotazníku zjišťujeme míru jejich spokojenosti, pocit jistoty a názor na perspektivnost oboru, v němž působí. Míru spokojenosti jsme zjišťovali otázkou, když vezmete v úvahu všechny okolnosti, typ pracovního úvazku, plat a podobně, jak jste spokojen nebo spokojená. Nebo nespokojený, nebo nespokojená se svou prací? Pocit jistoty otázkou: Jak jste spokojen, nebo spokojená, nebo nespokojen, nespokojená s jistotou svého zaměstnání? A konečně perspektivnost oboru otázkou: Považujete vaši profesi jako takovou za perspektivní? Poměřujeme tak celkem tři rozměry objektivního statusu. A tři rozměry subjektivního hodnocení práce, o kterých předpokládáme, že spolu navzájem více či méně úzce souvisí. Takže objektivní status. Sem spadá riziko nezaměstnanosti, výše příjmu a autonomie v práci. Do subjektivního hodnocení patří pocit jistoty, spokojenost a perspektivnost. Steze o tom, že vzdělání své nositele sociálně povznáší, není ovšem zřejmé, zda takto působí pouze vzdělání vysokoškolské nebo i středoškolské. Také tato otázka byla součástí našeho zjišťování. Nejprve jsme sledovali míru úspěšnosti, či naopak neúspěšnosti ve světě práce pro celou populaci bez ohledu na výšší vzdělání. V každé ze zjišťovaných šesti dimenzí jsme rozdělili respondenty na členy týmu A a členy B týmu a zjistili zastoupení jednotlivých vzdělanostních kategorií v obou týmech. Poté jsme podobné třídění provedli pouze v rámci kategorie vysokoškoláků, abychom se dobrali toho, jak jsou na tom lidé s nejvyšším vzděláním z hlediska úspěšnosti ve vztahu ke svým stejně vzdělaným kolegům. V rámci celé populace jsme z hlediska nezaměstnanosti za úspěšné považovali ty, kdo ve své dosavadní pracovní dráze nebyli celkově nezaměstnaní déle než tři měsíce, neboť taková byla průměrná délka nezaměstnanosti v celém našem souboru. Těchto lidí bylo ze všech našich respondentů přibližně 80%. Pouze jedna pětina měla zkušenost nezaměstnaností delší než čtvrt roku. Nepřekvapuje, že vysokoškoláci jsou u nás ohroženi nezaměstnaností nejméně ze všech vzdělanostních kategorií. Pouze 13 z nich prožilo bez práce v životě více než 3 měsíce. Lidí s maturitou bylo více než 3 měsíce bez práce téměř 20 Mezi lidmi se základním vzděláním to bylo dokonce více než 620 v rovině příjmů jsme za práh úspěšnosti považovali překročení průměrného příjmu, který v našem souboru činil 15 000 korun hrubého měsíčně. V tomto ohledu se naši respondenti rozdělili do dvou zhruba stejně početných týmů. Nadprůměrný plat jich pobíralo něco přes 52 Také z hlediska příjmů jsou na tom vysokoškoláci u nás ze všech kategorií nejlépe. Nadprůměrný plat jich pobírá téměř 80 Mezi lidmi s maturitou pobírá nadprůměrný plat zhruba 50 u lidí se základním vzděláním je to pouze necelých 35 Míru autonomie v práci jsme posuzovali jen na dvoustupňové škále. Necelých 39 ze všech respondentů vykazuje vysokou míru autonomie. Zbylých 61 má v práci spíše podřízené postavení. Právě v tomto ohledu pojišťuje vysoká škola ve srovnání s lidmi s nižším vzděláním velmi účinně. Více než 680 vysokoškoláků má v práci vysokou míru autonomie oproti pouhým 30 středoškoláků a necelých 10 lidí se základním vzděláním. Z porovnání všech tří objektivních kategorií vidíme, že faktor nezaměstnanosti u nás diferencuje různé vzdělanostní kategorie zatím nejméně výrazně. V rovině příjmů se vysokoškoláci oddělují od zbytku populace o něco výrazněji. A vůbec nejvýrazněji se od lidí s nižším vzděláním oddělují na ose vysoká autonomie práce versus podřízená pozice. Graf 6.1 Objektivní faktory v procentech ukazuje přesně to, o čem jsme před chvílí mluvili. Položme si nyní otázku: kolik lidí lze v celé populaci souhrně zařadit z hlediska charakteru jejich práce mezi úspěšné, tedy kolik jich objektivně patří do A týmu. Pokud bychom jako podmínku stanovili dosažení nadprůměrných hodnot ve všech třech dosud zkoumaných rozměrech, pak můžeme do týmu A zařadit zhruba 620%, pouze 620% našich respondentů. Pokud bychom se spokojili se splněním kterýchkoliv dvou ze tří uvedených kritérií, pak by do A týmu patřilo zhruba 650% našich respondentů a většina z nich by evidentně nesplňovala kritérium vysoké autonomie práce. Je otázka, zda tyto lidi Počítat ještě mezi úspěšné. Pokud bychom se dokonce spokojili s nadprůměrným výsledkem pouze v jediném kritériu, pak by se do týmu úspěšných dostalo plných 89 respondentů. A zde je evidentní, že tento soubor by se zhruba kryl se souborem lidí s podprůměrnou mírou nezaměstnanosti, přičemž jejich plat by byl rovněž podprůměrný a míra autonomie nízká. Za těchto podmínek by ovšem bylo příliš odvážné hovořit o úspěšnosti. Zatímco ze skupiny vysokoškoláků tuto podmínku plně úspěšnosti splňují téměř dvě třetiny, 64%, u lidí s maturitou je to pouze necelých 18% a u lidí s nejnižším vzděláním překračuje průměr ve všech třech sledovaných dimenzích pouhých 5% našich respondentů. Můžeme formulovat první závěr. Jestliže si pod dobrou prací představujeme takovou práci, kdy ten, kdo ji vykonává, téměř není ohrožen nezaměstnaností, pobírá nadprůměrný příjem a má určitý prostor pro autonomii, pak takovou práci u nás mají šanci sehnat dva ze tří vysokoškoláků, ale jen jeden z pěti lidí s maturitou a pouze jeden z dvaceti lidí s nejnižším vzděláním. Pokusme se nyní zjistit, nakolik tomuto objektivnímu rozložení šancí na trhu práce odpovídá hodnocení situace ze strany samotných respondentů. Také tuto subjektivní dimenzi jsme rozložili do tří faktorů, když jsme zjišťovali nejprve pocit jistoty ohledně pracovního místa, dále celkovou spokojenost vykonávanou prací a konečně názor na perspektivnost oboru. Pocit jistoty, jakou jim pracovní místo skýtá, mohli respondenti vyjádřit na desetistupňové škále. Do horní části této škály se zařadilo téměř 660 všech respondentů, zatímco zbylá třetina vyjádřila nízký pocit jistoty v dolní části škály. Vysokoškoláci vyjádřili vysoký pocit jistoty v nejvyšším počtu. Ztráty práce se z nich neobává téměř 80%. Z lidí s maturitou je přesvědčeno o jistotě své práce 65% respondentů, u lidí s nejnižším vzděláním to je ještě o 10% méně. Celková spokojenost s vykonávanou prací byla u všech kategorií nižší. Nadprůměrně spokojených je celkově 56% respondentů, Zbylých 44% vyjadřuje nižší míru spokojenosti. Mezi vysokoškoláky je spokojenost s prací nejvyšší, vyjadřuje ji téměř 68% dotazovaných. Mezi lidmi s maturitou je se svou prací spokojeno 56% dotazovaných, mezi lidmi s nižším vzděláním jich vyjadřuje spokojenost méně než polovina, konkrétně jejich 47%. Zdaleka nejskeptičtější jsou naši respondenti ohledně toho, nakolik perspektivní je v delším časovém období práce, kterou vykonávají. Postoje jsme zjišťovali na čtyřbodové škále. Ze všech respondentů považuje svoji práci za perspektivní v delším čase pouze necelých 32%. Více než dvě třetiny, což může znít překvapivě, ji tedy do budoucna za zvlášť perspektivní nepovažují. Dokonce i mezi vyšlokoškoláky převažuje skepse ohledně perspektivnosti vykonávané práce. Přesvědčeno je o ní jen 47 z nich. Mezi středoškoláky vyjadřuje víru v perspektivnost vlastní práce 29 respondentů a mezi lidmi s nižším vzděláním dokonce jen 22 z porovnání všech tří subjektivních kritérií vyplývá, že respondenti jsou relativně nejvíce spokojeni s momentální jistotou své práce, o něco méně pak vyjadřují spokojenost s jejím obsahem a zdaleka nejméně sdílejí víru v to, že jejich práce bude perspektivní i do budoucna. Toto je názorně uvedeno v grafu 6.2 subjektivní faktory v procentech. Viděli jsme, že z hlediska splnění všech tří objektivních kritérií můžeme do A týmu úspěšných zařadit jen 26 respondentů. V rovině subjektivního ocenění své situace tento předpoklad tří splněných kritérií splňuje pouze 21 respondentů. Ze skupiny vysokoškoláků tuto podmínku plné spokojenosti splňuje 34 dotazovaných oproti 64 v rovině objektivních kritérií. U lidí s maturitou je to pouze 18 tedy naprosto stejně jako v rovině objektivních kritérií. A konečně u lidí s nejnižším vzděláním vyjadřuje spokojenost 14 oproti pouze 5 objektivní úspěšnosti. Můžeme formulovat další závěr. Subjektivní míra spokojenosti s prací se pouze u středoškoláků kryje s objektivními šancemi získat dobrou práci. U vysokoškoláků je ve všech námi sledovaných ohledech spokojenost s prací téměř o polovinu lidí méně, než kolik jich objektivně patří do A týmu těch, kdo jsou úspěšní z hlediska celé populace. V případě lidí s nejnižším vzděláním je naopak s prací spokojeno téměř třikrát více lidí, než kolik podle našich kritérií můžeme zařadit do A týmu. Pokud se zaměříme pouze na vysokoškoláky, pak můžeme konstatovat následující. Přibližně třetina z našich vysokoškoláků nesplňuje některou z objektivních podmínek pro zařazení do A týmu. Do A týmu úspěšných. Zároveň dvě třetiny vysokoškoláků nejsou plně spokojeny se svou situací, nesplňují alespoň jedno ze tří kritérií subjektivní spokojenosti. I pokud by všichni ti, kdo nepatří do A týmu, byli se svou situací nespokojeni, což nemusí být pravda, zůstává nám plná polovina členů A týmu nespokojených se svou situací, která je z hlediska celé populace nepochybně nadprůměrná. Ke zodpovězení této zdánlivé záhady se vrátíme v kapitole 6.4 této práce. 6.3. Společnost výkonu anebo společnost osvědčení Podle výsledků řady výzkumů umožňuje vzdělání lidem zaujímat vyšší sociální pozice a pobírat vyšší příjmy. Empiricky lze tento předpoklad také u nás poměrně snadno ověřit. Rovněž u nás, jak jsme viděli, totiž platí, že vysokoškoláci zaujímají pracovní místa nejen v průměru nejvýše odměňovaná, ale také nejméně ohrožovaná nezaměstnaností a navíc s poměrně vysokou mírou autonomie pracovníka. Tento empiricky ověřitelný fakt však ještě nevypovídá nic o tom, proč vlastně patří držitele vysokoškolských diplomů na trhu práce k nejlépe odměňovaným? V tomto bodě existují dvě konkurující si hypotézy: hypotéza společnosti výkonu, meritokracie society a hypotéza společnosti osvědčení credential society. Podle prvé z nich závisí odměna každého na podaném výkonu měřitelném jako přínos k rozvoji bohatství společnosti. Stoupenci této hypotézy se domnívají, že v moderní společnosti závisí dosahovaná odměna stále méně na zděděných privilegiích, na majetkové nerovnosti, na známostech, na rasové a etnické příslušnosti a nebo na pohlaví uchazečů o práci. Nejvýznamnější pozice jsou ty, které vyžadují podávat nejvyšší výkony. Tyto pozice jsou obsazovány nejschopnějšími a nejkvalifikovanějšími lidmi. Vysoký příjem a další formy ocenění jsou odměnou za jejich mimořádné úsilí. Škola je institucí, která provádí výběr a přípravu takových uchazečů. Do rámce této hypotézy dobře zapadá teorie lidského kapitálu. Podle ní škola ve studentech rozvíjí užitečné dovednosti, které jsou pak na trhu práce odměňovány vyššími příjmy. Čím více vzdělání člověk získá, tím užitečnější pro ekonomiku země či firmy se stává a tím větší šanci pak má zajistit si slušný příjem. Ti, kdo hledají na trhu práce zaměstnance, si vybírají podle výše vzdělání, což je od nich zcela racionální, neboť vyšší vzdělání, více akumulovaného lidského kapitálu, garantuje vyšší pracovní výkon a tím vyšší zisk pro firmu. Také ti, kdo hledají práci, jednají racionálně, pokud do svého vzdělání co nejvíce investují, neboť tím investují do svých budoucích příjmů. Teorie lidského kapitálu je náchylná k tautologickým argumentacím, když vyšší příjem považuje za indikátor vyšší úrovně lidského kapitálu. Přitom to, co by měla dokázat, tedy úlohu školy při vytváření produktivnější pracovní síly, implicitně předpokládá. Bills, 2004, strana 45. V empirické rovině vychází z hypotézy meritokracie známá práce amerických sociologů Petra Blaua a Otise Denkena z roku 1967. Jak jsme ji zmínili v kapitole 2.3, autořivní tvrdí, že vliv sociálního původu na dosažené vzdělání bude stále více slábnout, a faktor vlastního výkonu bude stále více převládat nad faktory zděděných vzýhodnění či znevýhodnění. Oba autoři se implicitně drží myšlenky meritokracie v tom, že předpokládají, že nejvyšší odměna je dána vyšší efektivitou práce, tedy vyšším přínosem pro ekonomiku, což je zase dáno charakterem a kvalitou školní přípravy. S těmito tvrzeními rozhodně polemizuje hypotéza společnosti osvědčení. Za jejího původce bývá považován americký sociolog Randall Collins, autor knihy Důvěryhodná společnost z roku 1979. Myšlenky v ní obsažené můžeme vystopovat ovšem už dříve u jiných autorů. Tato hypotéza tvrdí, že vědomosti, které si osvojují studenti v průběhu stále delšího a stále nákladnějšího studia, mají jen málo společného s požadavky trhu práce. K podobnému zjištění, a to ještě v radikálnější podobě, dospívá Alison Wolfová. Skutečně důležitými pro dovednosti v zaměstnání jsou schopnost rozumět čtenému textu, schopnost správně psát a dobře počítat. To jsou ovšem schopnosti, které si studenti osvojují ve věku od 14 do 18 let. Stále delší prodlužování studia k ním už podle Wolfové nic kvalitativně nového nepřidává. Wolf 2002 strana 37 Osvědčení o vzdělání vydávaná školou umožňují absolventům přístup k privilegovaným pozicím a k vysokým příjmům. Tato osvědčení získávají snáze potomci privilegovaných vrstev a využívají je k tomu, aby si udrželi monopol na výhodné pozice. Jiný americký sociolog Ivar Berg již před Kolincem vyslovil hypotézu, podle níž školní vzdělání nikterak nepřispívá k produktivitě práce. Přijímání vzdělaných lidí do firm nemá tyto racionální důvody, slouží spíše k šikanování ostatních uchazečů. Berg, 1971 Jiný americký sociolog Donald Dor tvrdí něco podobného v případě rozvojových zemí. Vysokoškolský diplom v nich slouží k jiným účelům než ke zvyšování prosperity země. Je to patrné z toho, že v rozvojových zemích prudce roste počet diplomovaných lidí, i když v nich často chybí ten typ práce, pro kterou byli vzděláni. Dor 1976 Collins tvrdí, že s výjimkou zajištění základní gramotnosti nelze prokázat přínos vzdělání pro ekonomický vývoj obecně a pro zvýšení produktivity práce zvláště. Totež tvrdí již zmíněná britská badatelka Ellison Wolfová – podle ní neexistuje indikátor, který by ukazoval, že nad určitou kritickou úrovní pozvednou další výdaje do vzdělání ekonomiku země třeba jen o půl procenta ročně. Wolf 2002, strana 53 Vzdělání bývá naopak často kontraproduktivní, škola působí jako vysoce neefektivní nástroj tréninku pracovních dovedností. Na empirických datech americký sociolog dokládá, že zaměstnanci s největšími technickými dovednostmi nejsou nejlépe odměňováni a jejich místo je v nižších středních patech firm a organizací. Nejdůležitější cesty k moci a příjmu vedou přes funkce politické a administrativní. Tato zjištění kolin zobecňuje, když mluví o dvou třídách. Třída produktivní vytváří ve sféře výroby a služeb materiální bohatství, třída politická rozhoduje o jeho distribuci. Členové politické třídy se snaží kontrolovat druhé a zároveň hájit svou vlastní autonomii. Na jednom krajním pólu tak stojí relativně nechráněné technické profese z výroby, na druhém příslušníci politické třídy zabývající se aktivitami vládními, finančními, mediálními a obecně ideologickými. V prostředních patrech organizační hierarchie se oba typy aktivit prolínají, neboť výše umístění členové produktivní třídy, stejně jako níže umístění pracovníci administrativy, na jednou nebo nejednou provozují obě činnosti zároveň. Základem kolincovi argumentace tvrzení, že naprostá většina profesních dovedností může být získána přímo v praktickém životě, neboť rozsah činností vyžadujících špičkovou kvalifikaci je poměrně omezený. Vzdělání není primárně zaměřeno na vytváření produktivního vědění. Diplomy, které školy absolventům vystavují, slouží v prvé řadě k obsazení pozic, Jež jsou spojeny s vyššími příjmy. Pokrok technologií je zajišťovaný níže postaveným a jen průměrně odměňovaným technickým personálem, obrovsky zvyšuje objem vyprodukovaného bohatství, což vede k zintenzivnění bojů opozice. Konkurence mezi absolventy škol tak nepřispívá k rozvoji produkčních schopností a ke zvýšení konkurenceschopnosti ekonomiky. Jedná se právě jen o boje sváděné o přístup ke zvýšenému toku bohatství. Ideologie produktivity je v těchto bojích používána pouze jako zástěrka, za níž se skrývají zájmy na obsazení výnosných pozic. Nejpresižnější a nejlépe odměňované pozice přitom obsazují ti, kdo kontrolují technologie administrativní a distribuční, nikoli technologie produktivní. Collins se koncem 70. let 20. století domnívá, že pokud by vzdělaní lidé byly odměňováni primárně podle výkonu, pak školy, jež vychovávají techniky a inženýry, kteří jsou základem výroby, by museli mít největší finanční podporu a nejelitnější studenty. Už dávno by museli vytlačit školy, od jejich absolventů se takto bezprostřední přínos pro ekonomiku očekávat nedá. Největší nával studentů místo toho zažívají obory, které jsou od produkce zboží a služeb mnohem více vzdálené, poskytují však tradičně vzdělání s vysokým statusem. Collins, 1979, strana 160. Zatímco v minulosti se prebendy asi kupovali přímo, ve 20. století se namísto bezprostředního nákupu výhodných společenských pozic investuje do osvědčení o vzdělání. Nezaměstnanost vysokoškoláků je proto tak nízká, že jejich pozice jim zajišťují zdroj příjmů, jenž je dobře chráněn před konkurencí na trhu práce. Termín sinekura pochází ze středověku. Být synekuria znamenalo pobírat příjem z který nebyl spojen s povinností pečovat o duše věřících. Byla to výnosná živnost, kterou bylo možno zakoupit za stanovený obnos od papeže nebo od krále. V dnešní době se jedná o práci, jejím skutečným obsahem je vytvořit nebo ubránit podmínky, které umožňují práci se vyhnout. Dnešní situace je taková, že populace investuje velké množství prostředků vytvářených v produktivním sektoru do nákupu vzdělnostních titulů s nadějí, že to vylepší pozici při rozdělování společensky produkovaného bohatství. Toto počínání sice nijak nezvyšuje produktivitu práce, přesto však ekonomice pomáhá a to ve dvou ohledech. Když továrny s malým počtem zaměstnanců jsou schopny chránit obrovská kvanta zboží, pak jsou školy dobré k tomu, aby zaměstnany velkou část mladých lidí a kromě toho zajistili určitou kupní sílu těch, kdo se na jejich provozu podílejí. Kolinc uvádí, že ve Spojených státech druhé poloviny sedmdesátých let 20. století. By počty studentů, pokud by nebyly ve škole, zvedly míru nezaměstnanosti o 10 Část výdajů na vzdělání, které tehdy dosahovaly 7,5 hrubého domácího produktu, zároveň zvyšuje kupní sílu těch, kdo jsou činní v oblasti vzdělávání. Teoreticky může vést expanze školského systému k různým výsledkům, a každý z nich se v historii už projevil. Větší investice do vzdělání mohou výjimečně přispět k rozšíření materiální produkce, pokud existují nevyužité výrobní kapacity a snadno přístupné nové trhy. To však nebývá pravidlem. Investice do vzdělání mohou v jiných případech vést jen k nárůstu sociální nerovnosti a k vytvoření konfliktů v rámci společnosti i mezi nimi. Může však dojít také k tomu, že se více pootevře přístup k redistribuci pro nové vrstvy. Dojde k rozšíření středních vrstev, které se připojí k horním vrstvám činným v politickém sektoru. Zroste tak počet lidí v oblasti dobře zajištěných synekur. Konečně čtvrtou alternativou, a k té v první řadě došlo po druhé světové válce, je univerzální rozšíření možností vzdělání prakticky na celou populaci. Politická třída pak ztrácí své hierarchické rozložení, přístup k redistribuci se výrazně demokratizuje. To mývá dva efekty. Politická elita se v této situaci snaží vytvořit nové cesty privilegizace, například skrze cesty budované v rámci politických stran. Vzdělaná populace se stahuje do svých soukromých světů, kde se snaží žít nezávisle na centru politické moci. Ve snaze zajistit si své cechovní výhody. Jednotlivé profesní skupiny usilují o monopolizaci svých pozic a s nimi spojených výhod. Vývoj nesměřuje k ustavení jednotné třídy vzdělanců, ale k rostoucí fragmentaci a znepřehlednění celého sociálního terénu. Zvláštní pozornost věnuje Collins klasickým profesím, jako jsou lékaři. Právníci, vědci či architekti. Jedná se o oblast činnosti, které vyžadují určitou specializovanou a osvojitelnou dovednost a které musí přinášet průkazné a měřitelné výsledky. Požadovaná dovednost přitom musí být natolik náročná, aby vyžadovala zvláštní profesní přípravu. Zároveň musí klienty natolik být žádána, aby ti, kdo ji praktikují, měli nárok na vysokou míru autonomie a respektu. Na tyto profese se Collins zaměřuje z pochopitelných důvodů. V jejich případě je nejzjevnější, že škola dává kromě formálních osvědčení také něco vysoce užitečného, co si jinak není možné osvojit. To Collins uznává, zároveň však poukazuje na to, že mnohé profese, Mezi nimi právě lékaři měli vysoký status už v dobách, kdy jejich postupy ještě nevycházely z vědy a oni často svým klientům více škodili, než pomáhali. Navíc i v případě lékařů a právníků, podle Kolince platí, že největší část svých dovedností si osvojují teprve v praxi. Pro nás je však zajímavější jiný moment, ještě je od počátku přítomen v klasických profesích. Lékaři i právníci mají své profesní vědění, které zůstává nepřístupné a do jisté míry tajemné pro všechny ty, kdo jsou na jejich služby odkázáni. Už odedávna byly tyto vědomosti uloženy do posvátných knih, ke kterým měli přístup a kterým rozuměli jen vyvolení. Navíc byly obklopeni institucionálním charizmatem církevních škol – které studovali společně s kněžími. Právníci, jejichž původ je o něco sekulárnější v porovnání s lékaři, mají blíže ke státní moci a tímto způsobem jsou opět v dotyku s kategorií posvátného. Po praktické stránce je důležité, že skutečné profese jsou schopny monopolizovat svoji činnost, redukovat rozsah konkurence v jejím rámci, často i fixovat ceny za poskytování svých služeb. Oficiálně to všechno dělají ve veřejném zájmu, ve skutečnosti tím hájí jen svůj zájem skupinový. Z pravidla disponují orgány, s jejíž pomocí jsou schopny řešit konflikty mezi svými členy, což je součástí udržování jejich imič na venek. Od 60. let 20. století ovšem vstupuje celý systém osvědčení do krize, protože pověřovacích listin v podobě vysokoškolských diplomů bylo v porovnání s disponibilními místy vydáno příliš mnoho. Aniž by se nějak výrazněji změnila organizace a obsah výuky, mění se v této situaci alespoň retorika, která vydávání osvědčení doprovází. Stále více se mluví o tom, že po ukázky vydávané školami by měly zaručit úspěch na trhu práce. Reaguje se tím na skutečnost, že vzdělávání se stává stále dražší a přitom slibuje stále menší návratnost ve srovnání s dřívějším stavem. Z koncepce Rendla Kolince plyne řada provokativních tezí. Collins sice souhlasí s Duncanem a Blauem v tom, že stratifikační pozice je dána dosaženým vzděláním, získané vzdělání ovšem podle jeho názoru Nijak nekoreluje s přínosem pro ekonomiku. Právě naopak. Tento prudký ekonomický růst vytvořil dostatek prostředků k rozsáhlým investicím do vzdělání. Masový rozvoj vzdělanosti je tedy důsledkem, nikoli v příčinou ekonomické úspěšnosti země. Podobný názor vyjadřuje o několik desítek let později Ellison Wolfová. Hospodářský růst se ve vyspělých zemích odehrál dříve, než došlo ke vzrůstu vzdělanosti. Hospodářský růst vede ke vzrůstu počtu profesí, to vyvolává větší nutnost studovat, mali se člověk prosadit v konkurenci s druhými. Navíc mohou rodiče v zemích zbohatlých v důsledku růstu déle vydržovat své potomky na studiích. Wolf 2002, strana 44 Růst tedy podle Wolfové generuje vzdělání bez ohledu na to, zda vzdělání generuje růst. Například vývoj rozvojových zemí od druhé světové války podle téže autorky dokládá, že nárůst počtu vzdělaných lidí v mnoha z nich nebyl doprovázen ekonomickým růstem. Údaje Světové banky naopak ukazují, že mezi růstem vzdělanosti a růstem hrubého domácího produktu Existuje v mnoha zemích negativní korelace. Wolf, 2002, strana 38. Ve formující se společnosti vzdělání nepatří ti, kdo růst ekonomiky vytvářejí a ulichují, zdaleka mezi ty nejlépe odměňované. Mnohem lépe jsou na tom ti, kterým školské diplomy dávají osvědčení o nároku na zaujetí výnosné pozice při distribuci bohatství a při legitimizaci této distribuce. A není správné očekávat, že ty též diplomy, které byly původně zavedeny především jako vstupenka k zaujetí výhodné pozice v rámci neproduktivních organizací, začnou najednou garantovat způsobilost absolventů vzhledem k požadavkům trhu práce. Ivar Berg i Randall Collins mají ovšem problémy, mají-li vysvětlit, proč zaměstnavatelé přijímají přednostně diplomované uchazeče o práci, jestliže jejich diplomy mají jen málo společného s reálným výkonem. Alison Wolfová je v této otázce přesvědčivější. Také ona se domnívá, že pro zaměstnavatele není školní diplom ukazatelem, že se zájemce o práci ve škole něco naučil. Berou ho jako předpoklad toho, že daný člověk je schopen vyvinout trvalejší úsilí a že je dostatečně disciplinovaný při plnění zadaných úkolů. Pokusíme se na základě kolincových východisek nastínit, jak by mohla vypadat vnitřní struktura vrstvy inteligence, a poté tento obraz otestujeme na souboru vysokoškoláků v České republice.